Jakub Petr po štvrťfinálovej prehre so Spojenými štátmi americkými. Pán tréner, nečakali ste možno, že po tom, čo ste prežili tých prvých 10 minút, tá rad veľkých strelských príležitostí USA, že tá prvá tretina bude o niečo lepšia? Tak tam byl ten cíl byl asi jednoznačně asi jako u jiných týmů, které s tímto kolosem v uvozovkách hrajou, co nejdéle zůstat řekněme vyrovnaný, nebo takhle udržet vyrovnaný stav, ale ten start do utkání těch Američanů, přestože to po těch 10 minutách, jak říkáš, bylo rozhodně 0-0, tak ty šance tam byly vlastně od prvního střídání, tam trefili spojenici břevna tyče, hnedka v zapěti měli další šanci. A já neříkám, že ten systém, který jsme si na ně připravili, nebo ten plán, že hráči nedodržovali, ale zase ono prohrávat osobní souboje, ať už v přebrankovém prostoru, ať už u mantinou, tak dřív nebo později systém zhroutí, a to my víme. A musíme si to přiznat, že nemáme takovou kvalitu ve všech čtyřech line, nebo těch třech, protože jsme tam tu čtvrtou točili sporadicky v té první třetině, aby jsme se Američanům vyrovnali právě tady v těchto klíčových věcech, protože když ty osobní souboje 1-1 budeme prohrávat a bude to navazovat na sebe, tak dřív nebo později tam ty díry vzniknou a ty šance přijdou. Tie vlastne skvelé úvody, to sú domenou zamorských tímov. Čím to je, že je to skutočne už také neubraniteľné, tým, že vlastne aj teraz prakticky... Dobre, bavíme sa o kategórii do 18 let. My sme nieco podobného zažili loni ve finále, nieco podobného sme zažili ve finále na Hlinkovi s Kanadou a tu Ameriky to charakterizuje. Je to zatím podobný scénář jako loni, taky první zápas prohráli a ten jejich výkon taky podobně jako tam má spoupající tendenci a v prvním zápase v čtvrtfinále, to je na teda play-off, je to zase úplně jiné mužstvo, ale to vychází z jejich mentality, ze soutěží, které tam mají a tak dále a tak dále. Já samozřejmě nechci nějak snižovat náš výkon nebo naše působení tady na tom turnaji, ale porazit tento tým, to by se muselo sejít všechny okolnosti, 100% výkon všech hráčů a asi takhle, v téhle kategorii náš letošní tým určitě na tento tým zatím na ty Američany nemá. Říkám, že nemáme jednotlivce nebo několik hráčů, kteří se jim jsou schopni vyrovnat, ale týmově jsou někde jinde, ale ten můj vzkaz do kabiny byl určitě ten, že máme na to rok, dva, aby jsme ve 20 s tím tu porážku případně vrátili. V druhej tretine ďaleko lepší výkon z vašej strany. Napokon ste ho aj vyhrali 1-0 a boli ste tam miestami lepším týmom. Niečo ste zmenili vo vašej hre? Sme tam udiali pár zmien, to sa týka ve složení line, ale ono to spíš bylo o tom, že z hráčů spadla ta nervozita, že ten respekt byl jasný. Ono i když děláte přípravu na tyhle zápasy a vidíte ty akce vidí, které tady předváděli už v těch předchozích utkáních. Ale musím říct, že ten výkon byl zlepšený ve druhé třetině. Druhá věc je samozřejmě, že u Američanů tady tohle na tom tu nejsledujeme, že do určité fáze, když si vybudou náskok, tak tam přijde asi logické polevení. A zase po těch dvou třetinách hnedka tam byl ostrý nástup Amiku a dostali se do vedení 6-1, takže naše je zlepšená hra, ale myslím si, že soupeř po celý ten zápas dominoval. Vím, že je to hypotetická otázka, ale predsa len vy ste tam mali na konci druhej tretiny prečíslenie 2-1 za stavu 1-4. Myslíte si, že aj to bol do istej miery zlomový moment zápasu, lebo vstúpať do tretej tretiny iba s dvojgólovým mankom, najmä potom ako vyzerala tá prvá tretina, to by zrejme ste mali ešte veľmi slušnú šancu. Byla to jedna z vecí, určite. Tam sme během 3 minút mieli dve prečíslení a to jedno bolo, myslím, že 3 na jednoho ešte s dobrostojícim backem, paradoxne z toho potom bol break Američanu, ale jak říkám, s lepšíma soupeřema, nebo takhle se staršíma soupeřema, taková strata vedení jednoznačného by mohla zamávat, ale to se bavíme fakt čistě hypoteticky. A znova říkám, zasloužené vítězství Amerika. Hodnotení šampionátu, pri najlepšom skončíte na 5. mieste, vlastne to sa ešte uvidí podľa zvyšných štvrťfinálových zápasov, ale predsa len vzhľadom na to, že asi vaše ambície boli medailové, je to sklamanie. Ja bych to takhle nehodnotil, ja to určite bych to nehodnotil takhle krátce po utkání. Ono, když se podíváme na ten vývoj v té skupině, tak tam asi stěžení a klíčový zápas z pohledu soupeře ve čtvrtfinále byl ten úvodní s Finama. A Finové tady na turnaji mají svoji kvalitu. Tam samozřejmě, to už jsme se o tom bavili několikrát, byly tam ty vyloučení, 15 vyloučených. Ten zápas hodně rozhodl o tom, na koho půjdeme ve čtvrtfinále, protože jí případné vítězství s Kanadou by nás dál než na třetí místo neposunulo. Takže když to beru ze dvou rovin, první rovina je ta, že se nám podařilo zvládnout, myslím si, že velmi dobře utkání s Lotyšema, potom i duel ze Švýcarskem, kde jsme konečně nastoupili v tom ideálním složení. A to je ta základní věc, od které se všechny tady tyhle mistrovství odvíjí. Chtě nebo nechtě, ta soutěž je vyrovnaná, ta mužstva se vyrovnávají a někdy to je mezi čtvrtfinále a hraním o udržení. Rozhoduje pár gólů, čím se přesvědčili Švýcaři a vlastně my s Lotyšem a ještě před koncem jsme vedli pouze 2-1. Pak samozřejmě, když tenhle první problém v uvozovkách odstraníte, tak myslíte na boje o medaile, ale já když vemu ty problémy a všechno, co bylo kolem toho, tak
to semifinále si myslím, že letos pro nás bylo asi trošku vzdálenější. Jak říkám, vzhledem ke všem těm okolnostem, které to mistrovství provázely, ty zranění, suspendace a tady ty věci. Poslední otázka. Neporazili jste na mistrovství světa, sice porazili jste v přípravě Švédsko, ale na mistrovství světa jste neporazili žádný tým z tej takzvané silné hokejové šestky, respektive peťky z hlediska superov. Napriek tomu na Memorial Ivana Hliníku se vám to podarilo, aj na turnaji v Kravažoch. Znamená to teda, že ta forma zřejmě nebyla ideálna u vášho týmu v priebehu tohto turnaja, alebo skutočne to bolo hlavne zapričinené, dá sa povedať, tou smolou inak z hlediska zdravotnej stránky týmu a potom aj suspendácii. Tak my jsme měli rozdíl proti loňské sezóně v tom, že jsme ty hráči, že jsme tam doplňovali docela stěžení hráče z Kanady. A právě spolíhali jsme na to, že čím dřív přijedou, tím se ty vazby znova obnoví. A to se bohužel nestalo vzhledem těm okolnostem, co jste říkal. Porazit tyhle týmy, ať už to jsou Fini, Kanaďani, je to vždycky samozřejmě, musí se všechno sejít. To víme, to si nebudeme nic nalhávat. A v tom prvním zápase jsme nedodrželi jednu zásadní věc, což byla disciplína, co se týká vyloučení. Tak ten zápas jsme poslali do kytek vlastně tady tímhle. Protože hrát s nima 5-5, mohlo by to být jinak, ale znova. Finové. Pro mě pořád jeden z favoritů turné. Zápas Kanadu velice vyrovnaný, tak jak jsme na Hrinkovi nebo v Kravařích. Ty zápasy otáčeli, o gol vyhráli, tam jsme ho o gol bohužel prohráli golem pro silní třetině. Takže to jsou ty malé věci, které rozhodují. Já jenom za sebe. Samozřejmě vždycky každý chce skončit ten turnaj s úsměvem na tváři a případně přivez medaili, jak se nám to podařilo loni nebo jak se nám to dařilo na těch předešlých turnajích teďka. Ale já nemůžu proti tomu týmu říct ani půl špatného slova, protože to nasazení, přístup všech hráčů za těch okolností, které nás potkávali, byl příkladný. A jestli skončíme pátí nebo šestí, to budeme hodnotit až tady po tomhle, protože pořád ta světová špička je velmi vyrovnaná. Když se bavíme o 18, tak myslím si, že Američani jsou téhle kategorie odskočení, což potvrzují každý rok. I když neříkám, že to musí vyhrát, protože to se může sejít, že to se jedinému soupeři, kteří s nima budou hrát, ale prosadit se přes ty mančaty, ty top šestky, které se berou celosvětově. Tady se bavíme o kategorii do 18 let a neznamená, že dneska Slovensko nemůže porazit Finsko. Tam musí se všechno prostě sejít a samozřejmě to jsou potom věci, které vás posouvají do těch bojů o medaile. A my letos s tím herním projevem, který měl sice stoupající tendenci, ale myslím si, že to ty okolnosti a to načasování nebylo až tak ideální, proto dneska letos těm bojích o medaile chybíme, ale postoupili jsme z třetího místa a svůj základ, který jsme chtěli, jsme splnili, ale ta třešnička na to tam letos není a myslím si, že asi zaslouženě skončíme na tom pátém nebo šestém místě.